Tak dneska byl hodně těžký, jelikož Vítkovice tady přijeli hrát ten svůj nepříjemný styl hokeje. Věděli jsme, že budou hrát takový ten nátlakový hokej s pevnou obranou a bohužel jsme na to nemohli nějak najít recept. Přijeli tady nás vyprovokovat, což se jim kolikrát povedlo a trošku nás to odradilo od naší hry a tam si myslím, že byl kámen úrazu. Tak určitě trošku byl, jelikož já tam skoro všechny kluky znám. Ale jak říkám, na druhou stranu je to další zápas jako každý jiný a tak jsem ho bral.